Takže lidi, pozdravím u třetího videa ze hry Assassin's Creed Origins. A nebude to zase nějak dlouhé, mám tu na to stopky, aby jsme to zase nepřetáhli jako v druhém díle na hodinu a půl. A už jsem level 14, ano, hodně jsem hrál za kameru. Mám nové dovednosti, víte to prostě. Hustý, no. Jsem se vám toho video bude líbit, já si myslím, že jo, protože hrajem za Bajeka teďka, protože jsem udělal nějaký úkol. Tady jsme Bajek. A máme furt stejné zbraně. A mám novou dovednost s lukem, že můžeme jenom ovládat číp, jak to střelíme. To vám ukážu na nějakém vojakovi, to je fakt boží. My po každému dáme headshot takhle. No skoro po každé. Jak nám to trvá, Bajeku? Můžeš nám vysvětlit, proč to tak trvá? Haló, Bajeku, jsi tu? Haló, Bajeku, jsi tady s náma? Už trvám minutu. Jo, dobrý, konečně. Tak jo, mám tu nějaký úkol udělat. Dostan se do lázní, dobře. Jinak já bych vám ještě chtěl ukázat ten šířer rychle. Počkat, lázně možná budou nějakých vojáků, ne? Kdyby tam chodili vojáci do lázní. No to asi ne. Ještě, že jsme žádného... Hej, před náma je tábor, takže tam by mohli být. Ale on je docela daleko. Nějaký 400 metrů od nás je. No nevadí. Tak. Dobrý, jak umí vlastně, no, tak neumí. Bajku, ty neumíš lézt, to umí jenom náš asasin. Ty nejsi asasin, ty jsi jenom jeho kámoš, Bajk. No jo. Jo, ty mi to potvrdíš, doufám. Co na mě ukazuješ? Dobrý den. Tak já vylezem po schode. Jo, ještě jsem včera dohrál misi, kde jsem získal nového koně, hned vám ho ukážu. Pojďte mi, tady jsou vojáci. Tak teď na tebe nemáme čas, jo, to je můj nový kůň toto. Podívejte se na ten lok, jo. Takhle ovládáme jenom šíp. Takhle mu prostě můžeme dát headshot úplně easy. Bum, headshot. Jak jednoduché, že? Když dávat, když jindy nedáte headshot a teď ho dáte takhle jednoduše. Doletí to, prosím. O, koně jsme mu trefili, to dobrý. Dobře, už se k nám blíží. A my nemáme šípy. Došlo nám střelit. Tam jenom 6 šípů do toho dodat, ale podle mě to půjde nějak dva přidná víc. A sem. Nebuď blbe. Děkuju. Tak. To je. Tak. Tak. Kde mám koně? Ho nám zůtek. Nebude mi utíkat, když jsem mu to nedovolil. Pojď sem. A to je úplně jmenuje, ten kůň se jmenuje Černý šíp. On je strašně rychlý, nebo... Vidíte se na to, jak to rozpálil už tady. Dobrý den, pane, vědete na vlubou. Vidíte, kolik tu kon... Jak zhodil tu ženskou, a teď já ji taky zhodím. Bum. Ha! To mě baví, to... A teď ještě ti za mnou srazí, ne? Jsou vojáci už toto. Nebo banditi se tomu říká, tomu říkám vojáci, ale... Jinak se tomu říká banditi. Dobrý den. Uhni, hej, dětku. A opa, a jsme v lázních. Mě zajímá, co tam bude lidi. Taky vás to zajímá? Je to strašné. Tak, co tam bude? Vypadá pěkně jako. Ty vole, jich tam je. Tam chcou taky. My tam fakt jdeme. A já, asasin jde do lázní. Dobrý den. Nebojte, nebojte, já jsem se jenom přišel do života. Zavraždí Edu... A jak je mám vědě, to je. Je tam... Tu jsou i stráže? Toto bude Eudor. Nebo jak se jmenuje. Eudor. Ježišmarja, co tu s měla budu boxovat nějaký problém. No, oni mají meč, to není fér, jako. A víš, že nikdy nebude mít meče, když bojuje se mnou, jako. Není fér. Já jdu
že je, protože jsem si začal, no. No, tak znova. Ale jak jsem ještě chybil tou nohou, že se zvednu a mě takhle zapít. Dobrý, takže teďka nic nemáme proti vojákům, protože tady máme meč a taky nezvyk. Ještě jedno. Já ale stejně pak po mě půjdu, tak jako co? Tam já nemůžu? No dobře. Já u sebe nemám žádné zbraně. Vybavení. Nic nám. Vzhledem. No vidíte to lidi, jak to je lehké. Stačí se jenom proplížit ani tak nevidí a kopněte do něho, ne? On ho topí? Jo, on ho fakt utopil. Chudák. No ty vole, tak asi nevím. Ne, to je hajzl, to není žádný chudák. Ty vole, a teď on topí jeho. No škrtí lidi, on zabije bajeka. Kdo by to chtěl přeskakovat v tuto chvíli? Ty vole. Tak to dobře udělal ten bajek. Ještě by si vzal nějaké ty nože sebou. Vidíte si na to lidi. Jak se tam sklouznout, juhu. Tak to bylo dobrý, ty. Tato čet, my jsme ho zabili v blázni. To tak jako často stává, že zabijete nějakou blázni, to je. It was you who murdered my son before my eyes. You are a fool. You to on nám zavřel toto syna. That forsaken shithole? I had nothing to do with that disaster. To by kobra? It's too late for your lies. Ale je to had. Anubis awaits. Co to bylo? It is worth the loss to slay the snake at last. The snake. To bylo. The snake will never die. No to je vlastně, no. To je hodně. Son of Apep. The Lord of the Duat awaits. Tak docela zajímavé. Co, ale to mě bavilo, jak jsem ho tam klepnul v té výhřivce, tyjo. Pak myslel, že mě uškrtí normálně. A najednou mě nevidí tam ti, že jo, hypocen. Ty jsi nám zabil syna? Tak já zabiju tebe, jasně? Utop se, rozumíš. Ten je tam, ne úplně. Teď on to dělá figurka. Podívejte se na tu krev, aha, tak to je jediné, co dostaneme. No já lidi, já mám vlastně domů, že nemám žádné zbraně. Když vezmeme jeho kořist, tak bychom možná u sebe něco nahnuli. Počkej, počkej. Teďka stop. Máme luk na tebe aspoň, nemáme na tebe nic. Takže ty to okamžitě necháš, nebo... Si tu s ním budu honit kolem výhřivky. Nebo co to je? Ty vole, ale tak to se fakt lidi nedá. No teď jsem se utopil já ve výhřivce, super, a za chvilku přijde někdo a kopne tam ještě jeho. Ježiš, ty by mi teď aspoň dal nějak třeba ty nožíky, co mám v ruce, jak jsem ho s tím zapích. Nedali mi nic, prostě pěstí proti nějakému namakanému debilovi, co má štíl damáš. Co mám dělat? Uteč z lázní, tak to nebude problém. To bude problém. No, tak to bude problém, lidi. Možná bychom se pak schovali tady za ty zaclony, jo, to by šlo. Máme utéct z lázně, že se nebudeme všimnit. I mě kopl do těch kůží, no. To je debil. Tak jo, ještě máme, musíme mít jiný plán, lidi. Jak to vyřešíme? No, pokud nás drží, nevyřešíme. Teď zase zahradu. Je mrtvý, ne? Killed. Oh, their gods! He's been murdered. Look at the blood. But he was so handsome.
Budu fakt něco musela udělat. To se mi úplně jako nechce. To, kde to na ty svině lidi. A co kdyby mi tu někdo třeba pomohl? Ne, to ne, že jo. Musím být na ně sám. Dělej. Jsme venku. Odejdi z konfliktu. Vy jste takový hajzli. Jako ne vy, ale kdo by mi myslel toho asasina. Odejdi z konfliktu. Tady z tohle se dá odejít, jo? Z konfliktu nejde. Jak si mám jim schovat, jako? Utíkejte všichni z téhle šílené vyřivky, co to zase rovně hajzli. A to fakt nejde, to jedině vypnul asasina a zapnul, ty vole, to. A mám u sebe aspoň nějaký meč, nebo nemám? Na to se musím podívat ještě. Bych se musel asi kouknout na YouTube, a to se mi teď jako úplně nechce. Ach jo. Tak ještě jednou. To zkusím. Vybavení, nic prostě. Ne, bych se schoval tady? But he was so handsome. It's Eudorus, poor soul. Lady. Got you. You die this day. Yeah. Got you now. Oh, that's so. Nikol. Pochopím, kdyby mi dali aspoň nějaké ty nožíky, ale já jdu... Já mám normální pěstí a jdu proti tomuhle? To není úplně normální lidi. Možná člověk vylezl v vrchu, ale neumím moc šplátno. Bojím se, ale neumím moc. No ale umí stříhat luka, no. Tam se nekoukejte lidi na tu sochu. No, tak jak jinak. Já nevím, co mám dělat prostě. Jedině. Já už vím asi, zabiju první tyhle dva. Tím pádem neobjeví. No ale zase, jak ho budu mlátit, tak on zase přivolal posily, že? A ne, nemrzí se vám jenom zda. Když teď, jak jsem byl, tak je takový potřebný. Nice. To bysme měli. Teď bych jenom takhle šel. Myslíte, že by mě našli? Což nám stačí zjistit jenom toto, dívejte. Já jsem kolem něho prošel, nic neudělal. To je super, dali jsme to lidi. To ještě musíme potvrdit, jo? Jo, tak dobrý, stačí, zabít nám tam ti dva. Jako máme nože proti ním. A jdete nám s tím tajným tím. To za někdo mi teď volá, tak vidíte. Udělal jsem zpět. Tak. Co jste na tomhle nic neviděli, jako tady nebylo nic zajímavého, něco vzal z ohně. 1000 zkušeností, my měli dát tak 3000 jako za tohle. Získali jsme nový oblek do výhřivky lidi, super. Nejdeme do lázně se podívat? Tak bych jsem docela teď chtěl. My to fakt můžeme lidi, s mečem a štítem a lukem to bylo. No a nemůžeme to nebo co? Pusťte nás tam. Co po mě ještě chcou, abych tam mohl vstoupit. Vlastně nic, jsem teďka zabil toho, že? Všechno, že už mě tam nikdy nepustí. Já tu do lázní, prosím. No tak nejde mi tam. Nemáme je rádi, prostě. Nechcou nás pustit do lázní, tak co? Co to je úplně divné, tenhle oblek? Pouštní kobra, my chceme být horovo roucho. To prdá. No to je jedno. Ty už to měla 14 minut, jo? Tak hej, ten čas bude stoupat. Dáme to na půl hoďky, jo. Končíme to. Ty jo, a to byl dobrý úkol, to mě bavilo, hej. Ale nejhorší bylo, jak jsem ani nevěděl, jak, co mám dělat, když po mě šli ti vojáci, no. A pak jsem to zjistil, že musím zabít, no. Ono, ten nejlepší, jak mám ten jeden otočený zadek, ani si nevšimne, že jeho kámoš už má nůž v krku, nebo kde. To je nejlepší, prostě. Ten, jedu za tím vykřičníkem právě, nevím, co to je, to byl zase nějaký voják nebo něco. I ty pyramidy tam jsme byli v minulém díle, že?
No já to budu oni. A ty pyramidy jsou tu podle mě všude, takže to tábor, aha. No. Máme už ho dobitý, jasné, tak bych tam radšel. Tyjo, prosím, ať ho nemáme ještě dobitý. To je... No, na mapě se nám nic neukazuje, takže zřejmě je už ho máme dobitý. Škoda, a my už tu máme skoro všechno dobité. Tady je nějaký tábor. Zabij kapitána, no už nám stačí jenom vybrat poklad. No. Dívejte se, kolik já jsem těch úkolů udělal, jo, prostě neskutečné úplně, jak já jsem tu hrál za tou kamerou. Tak co? V Clash Royale jsem si dneska koupil nové emoty zase. Skeleton emoty. Takže tak. Hej, co je tady? To mě zajímá. Tady je nějaký chrám lidí. Není to tou té pyramidy? A tady by asi šla vidět pyramida, že? Já právě hledám, tady jsou pyramidy. Jo, tady jsme byli, no. Kde jsou ty obluvy, tam se mi už vůbec nechce. No, tak budeme jenom tak běhat po městě a vojáky časem najdem. Hele, je tam nějaký vykřičník, tam podle mě ještě něco je. Někdo spíš teda něco. Co tam asi bude koně, no. Jo, ty tam bývají někde. Tak pojď ke mně, ty černý šípe. No, tak přiblížena. Nemůžu to nějak oddálit? Haló. Já chci oddálit. Takže takhle oddálíme mapu. A oddálí se nám i kůň, ne? No tak to asi nefunguje takhle. Nevím, asi mě v té lázni nějak pokazuje, nebo co. A co je? Ono se nezahrávejte vám, to kontrolo. Co jsem to udělal? To je krása. Aha. To je nejlepší, že dojde střelivo, že? To mě štví, že tam už jenom 6 šípů v tom nejlepším lupu. A tenhle lučišník mi to jasně podkladí. Lovecký jsme získali. Potvrdit zabití, aha. Jako kdyby ještě nebyl mrtvý, že jo? Počkej, já jsem to potvrdil tak, že... na něho šát. Tu to jenom tam dobře hodil, jak kdyby byl lehký. Co ty koně tam dělají? Proč si mě zatáhl do země? Proč si mě zabít ženu? Jo, úplně máš ženu bajku, že jo? No jo. Proč chcete říct, že normální asasin má jenom paruku, je to doopravdy bajek? Ježiš, kolik jich tam je, to proti tomu nechci bojovat. Vypadá to, že asi tu nebudeme teďka sami, že jo? And exact revenge. May the hidden one. Myslím, že vytahuje meč, že ho probudne, ale ne pírkem ho asi probudne. Teď takový vymítač banditu. Zmiz z této země, hnusáku. A to už myslím, pane. To je dobré. Už to trvá 18 minut, tak fakt to dáme do těch půl. Můžu se sebrat. Filakové. Jdou po tobě, jsou to silní lovci, odměna zaútočí na tebe na potkání. Tak to jsme dostali, co teď za palici? Tak pojď, šéfe. Filakové. No, kdybych sem nešel, tak nepoznám filaky. Tyhle. Já už jsem to viděl na YouTube, ty filaky, to jsou fakt obludy lidi. Že vy děláte mise nějaké a oni vás prostě přepadnou fakt, ale... Jak mu ten pláží pes, jsem Superman, ne úplně. Dobře nám tam letit, jo. Chudák, jako, kdo bys měl vzal šéfa, že jo? Co tady je? Aha, plachty. Jsem si říkal, co to je. Doufám, že jsou to plachty. Pojedeme ještě tady. Jako váři. Potřebuji si tu něco zařídit. Já si tam jdeš se mnou, protože bych nerad ztratil šéfa. Nebo ne, ale počkáš na mě. Pojď ke mně ještě radši. Nech ten kuň neví, kam mají. Dobrý. Doplnit prolet. Jasně. Takže železná čepel, toto. Musíme to tu rozprodat, tyhle ty věci, protože... Toto fakt nechci. Železný srpec?
To si radši necháme, hele. Krvácení při zásahu. Taky si necháme. Dvojčepela. Ty úplně to stejné, kvalita. 19, 14, tak prodáme tu méně kvalitní. Toto bych prodal za 162. Adrenalin při zabití, regenerace adrenalinu. To bych si radši nechal, lidi. To by mohlo být ještě zajímavá zbraň. Bojová sekera, to si můžeme prodat, toto. To je bronzová sekera. Adrenalin při zásahu, to nepotřebujeme. Lehké kopy, to už vůbec nechcem. Ani šikovné kopy, ani lehké kopy, nechceme nic. Toto je úplně stejné, prodáme to, co je od menší úrovně. Obsidiánový luk. Rychlost napnutí. To si necháme. Tak jo. Ta salva šípu, to je úplně strašný luk, lidi. Dostřílí strašně moc šípu najednou. Nebo ono je to nejlepší proti takovým těm bossům, že jo? To kolik máme těch zlaťáků, tak můžeme vylepšit něco. Já jsem chtěl vylepšit svůj luk, lidi. My bychom možná mohli vylepšit ten, co si teď používáme, že? Ten, co má takové... Jak ovládáme ten šíp a to je co za luk? No vidíte, ani nevím, co používám za luk, to je, co? Nebo my používáme i půl měsíc, že jo? Hoří, jo. To by stalo 2250 zlaťáků, lidi. Proč ne, lidi? My ten luk používáme hodně. A už jsem si říkal, že by to chtělo ho upgradenout, no. A dokonce nám tu přiletěla i ta... Jak se jmenuješ, Sovo? Sena se jmenuje, Sena. Mám 21 minut, ten čas běží. Je, ty jsi mi ho tu ještě přivez, děkuju. On mi předtím zmizel, já jsem ho měl takhle na koni, on zmizel potom někdy. Takový týtek. To je dobrý, máme vylepšený luk úplně. Takže... To je nové místo, tady jsem už nebyl, jako fakt. A máme tu ten tábor neobjeven, je to toto, aha. Doufám, že nepotkám toho Filaka, to jo. On podle mě nemůže být nějak... Co se to tu zatřepalo, už je tu Filak, ne? Hulk tu bude, Hulk Filak. Dobrý den. Čím, já to jsem nechtěl. Dobrý, mám ještě nějaké šipy. Ty krásy. Headshot. Už nemáme šipy, aha. Tak můžeme aspoň vyzkoušet ten upgradeovaný luk. Počkej, to jste vy, aha. Myslím, že jste normální lidi. No, vy jako normální lidi nevypadáte. Vy nevypadáte moc ani jako bandity. A, jako tak to bych zase začal, protože mě pokaždé zabijou tihle tis. Majzlice. Jo tak, já už vím, že na mě takhle hned zautočil, jako i teď. Oni vidí vzadu toho jejich šéfa. Co to má za náhrdelník, dal mi ho? To bych mohl poradit, ne? Teď já, kdybych byl asasin, tak dám spoustu věcí jinak. Já bych kradl všem ty náhrdelníky, pak bych je rozprodal. Určitě bych... No, co bych dělal, kdybych byl ještě asasin? Já nevím. Tak určitě bych zabil ty vojáky furt, jako bandity všechno, furt bych dával nějaké misi s banditám. Tady většinou musím bývají ty Fifilakova. Fifilakova jsem řekl. Fifilakova, dobrá. Fifilakova, no tak jak jinak, že jo. Co jiného by to asi bylo? Filakové, no. Bylo. Další neobjevené místo. Hej, tu zůstaje. Mám ti odvést? Ne, to neudělám. Moc zajímavé koně tu nemáte. To. Černý šíp je takové zajímavé. Dobrý den. Nejsou to Filakové. Ale já jsem viděl i na YouTube, že Filakové se zobrazují na mapě a přesně venkova. 20. úroveň? To je ten Filak, jo. A jediný na mapě, jak jsem viděl. Kolik těch táborů tu je nezabíjení. Tábor všemu, zakazaná oba, zabij kapitána, vyber poklad. Většinou, ne, tu je další. Zatím dva jsme našli. No dobře, no, tak dobrý. Ale já to beru. Tak jo. Aspoň něco. Dívejte, to vypadá divně, kam skáčou na úplně. To vypadá, kdyby lítali a ani mají koně.
to bude desítky, osmičky, devítky, no tak. Jen. Sorry, já jsem ti bouchnul level loada, to jsem nechtěl. Jsou hajdle. Já jsem bouchnul na jinému člověkovi, to nebyl ani bandit. No, banditovi jdu hrát bouchnu. Shift plus F musíme najít. Jo, to jste byl vy, pane. Já myslím, že... Jo, tak, já jsem to položil a mě se to úplně zbytečně to... Ježišmarja, dělej, kam jdeš ty? Černý zasraný šípe, proč jsem si tě bral? Já jsem si tě nebral, já jsem tě jenom zachránil před nějakými banditama. Nevidět, že o tebe furt stojí. Už by ne, že jo. Tak pojď nahoru. Čo? Tak jo, ten tábor je kousek od nás, už natačíme 25 minut, skoro 26. To video, já jsem ty stopky nepustil hned, takže to bude o pár sekund, co? To zase. Zbrojnice. Máme šipy? Nice, máme šipy do našeho oblíbeného luku. Ajaj, to jsem posral. Jo, počkej, ono je po něm už, aha. To jsem myslel, že není. Nice. My jsme, Markéto tu se na mě dívala, jak hraju, ne? Před chvíli. A my jsme si založili hospodu, jenom jako. Jmenuje se hospoda. Ne, jak se to jmenuje? Hospoda u černých špekounů. To je tak jakože, špekouni jsou ti, které jsem teď sejmul. Ti strašně ti tlustí úplně. Teď, kterou jsem sejmul naposled. Tady. Tady toho špekouna. A jsou černí, protože je vždycky opečem. Jsem vymyslel, že budeme je grillovat. Ne, neumřem, že no. Už tam to bylo málo. Dobrý den, pane, jak se vám líbí mít sobě dva šípy, hnusný, co? Jo, bysme je fakt získali, super. Myslíte, že já se vás bojím? Dívejte, co tam dělá. Pane, co kutíte? Tak ten čip úplně se ho přišel zeptat. Pane, co kutíte? Tak se jdem podívat zblízka, co tu kutil. No, kutil tu štíty, aha. To se prodá. Štíty jsem zapomněl prodat, lidi. Pokaždé získám milion štítů a pak je zapomenu prodat. Počkat, jo tak, to je ten tábor, který jsem ještě nedobil. To se vypadá, kdybych to dobil, že? To skoro nikdo není. Jak vy... Fuj, on má tu hlavu krvavou, jak... Ještě 3 minuty nám zbývají, ale to nepěkný. Už jsem zabila i lva. No, nezabil jsem ho vlastně já, ale... Banditi ho zabil, já jsem to pak okrat. Kdyby to fakt nikdo není? No tak dobře. Už to nikdo není. Tak málem bych zapomněl na tolik pokladů tady. Jo, získali jsme nový nožík, nevím, k čemu nám to je. To bude asi něco na házení, ty nožíky. Někdy vám chci ukazovat, kolik už mám dovednosti, nebo schopnosti, jak já tomu říkám dovednosti z Far Cry Primal. Ale Usvět a Soumrak, to my ještě nemáme? To si děláte srnu, tak to okamžitě jdeme nazbírat jeden dovednostní bod. Dobrý lidi, trochu se to prodlouží. Tak to ne, to jako fakt mi ještě nemáme. Ježíš, sekře jsem to dneska dal. Ta už to má. Je, to ten poklad. No jo. Trochu dokončená, dokončila jsem to blast. Místo bylo dokončeno, nemáme už nový level, že bych to dal? Ne. To bude chtít nějaký větší úkol toto. No, je to tu černé. Dneska si grillovat pekouna nebudem. Že pane, urydlím si vás rač. Běžte tam dolů, já si za vám za chvilku přijdu. Bych tomu pilenu, jo, já tebe počkám, bajku. Tady už nikdo není? Už já jsem si jmul tolik? No 3, ale mi přijde, že jsem si jmul 2. Špekona a jednoho lučišníka, ne? Nebo jsem si jmul víc? Já nevím ani. Lidi, asi tu je nový asasin, dívejte se. Tohle jsem fakt nezabil já. To jste mohli vědět, jsem před chvilkou objevil tuto oblast, tak jak jsem tu mohl být, že jo? Teď tu je fakt nový asasin. Jsem řekl Segre, že za chvilku přijdu dolů. Do Segre divák zase hraju, no. Jdeme, necháme to na příští díl, to Usvět a Soumrak, nějaký ten úkol, že si uděláme. To je jako, že držíte M,
třeba i v noc držíte M. A on se vám to dá na den prostě. To si myslím, že je docela dobrý. Hej, tu je fakt nový asasin. Hej, neviděl jsi nového asasina? Hej. Někdo? Nic? Tak nikdo už neviděl nového asasina tady? Vy jste vidím, ne, tohle ne, nemoc hezky. Zase ti ukradli koně nebo co? Zase ten, co mi dal toho koně, myslím, že to je on. Nebo ne, on mi ho nedal, jsem ukradl banditům. Ale pak mi ho dal, jako by to byl jeho kůň. Plus 75 zlaťáků. Já jsem si s ním promluvil. Co po mně žádáš? Je to snadné. Stačí si nazbírat věci a pak to prodávat. To. Je kupcem, aha, my jsme se prodavačem. No kupcem to je tež jízdy, nebo je prostě, přijdeš, koupíš. Musíš se o nás vyrazovat zlaťáky, které jsi mi právě ty dal, víš? Víš? Stačí zabít bandity a zlaťáku máš. Já mám si otevřít seznam úkolů. No to já už asi budu, necháme to na příští díl. Jejda! Vypadá dost na... Ty vole! Jsem říkal, že vypadá dost naštvaně. Heisleden. Jako nechtěl jsem zabíjet lva, ale já mám lvy strašně ráda, jsem ale zaznamený lva, ale... Ale toto už fakt ne, jako. Když po vás takhle jde, tak... Útok dravců, zneškodnění, ale... Ty nemůže první kůže asi. Abych tě nechal žít, ale... No jasný lidi, jako. Co jiného si na něho vzít, než... Ježiště. Ne, hej lidi, není se plán asi úplně. To jsme zabodli někam do země, jsme fakt jako nechtěli úplně. To asi není nejlepší jako střelit s tímhle lukem po hlavy, který se půjde hýbat. Od toho, že potřebuji zabít, ale potřebujeme kůži na... Tak. Zneškodnění hrozbu? Jo tak my, když zneškodníme takovéhle zvíře, za to dostane 50 zkušeností. Dobrý, tady je další zvíře. Já si na něho nasednu. A jdem. No dobrý, to asi nefunguje tohle zvíře. To zvíře je vádné lidi. Strážně. Ne, pan Špekoun je tady. Ale... Co mi ho nedáme na ráno, jaká nevzumka? Jich tam nevím, koho ukazuje, jo? Přijďte se, moši, máme tu nějaký problém. Bum, hečat. Aha, mě nedávám asi úplně na ráno, lidi. No, kdybychom dávali, to vypadá jinak. To tady těchto luků to najde, jako takové to ovládání děvčíku. Když možná to šlo, ale na to nepůjde. Už natačíme 33 minut, nebo u vás víc, protože jsem říkal, že stopky to je. Už to ukončíme pomalu. Tady ten pan nás nevidí. Aha, už jo. Tak, vyřešíme to s ním normálně, takže... Jako chlapi to s ním vyřídíme. Takhle přesně mě zabodli v tom v lázních. Ty jsi mě tam zabodne. Dáte mi šípy, prosím, já už jsem o ně přišel, vůli vám. Jako já jsem obětoval svoje šípy, vůli vám. Dobrý, už mám 6 šestí, dobrý. Dva. Teď někdo? Já tak. Já si máme tu čestku, mě tož mohla napadnout. Je to přes zeď? Vidět? Nejde. To by bylo dobrý, by. Ty taková čestka bych ji přehlíd, ne? Ještěkou palici, tu můžem prodat. Je to od úrovni 14? Když to bylo dokončeno. Já vím, že bylo. Kolik už máme těch míst dokončených, bych se ještě podíval raz. Víte, nám tu vyberu toto. Už asi všechno. Tak. Dokončili jsme toto. No lidi, jako... Normálně bych řekl, že to máme ještě hodně co dělat, ale... Teď říkám, že už toho moc není.
Lidi, víte, na co se netěším? Já jsem byl strašně zklamaný v druhém díle, že jsem se dostal do pouště. A teď budu strašně zklamaný, až se dostanu pryč tady odsud. Kde je tam to město, ta Siva? Nebo jmenuje se to tam Siva, to město, jak jsme byli v prvním díle a tak. Tam už mi vůbec nechce. To je o ničem tam to město prostě. Koukejte se na tohle město, jo? Kolik tu stráží a všeho. A tamto město, tam jsou jenom domy a to všechno jako. Malinké levly, všechno. Tady, to je aspoň o něčem tady tenhle svět. Že tady furt máte co dělat, jako. Až doděláme všechny úkoly, tak oni tam psali, že se můžeme vrátit do Siviny. Napsali tam, že se vrátím prostě. Vy mi krádete koně? Jsem to zastavil. No počkej, jsem si zapalil koně. Ne, to není asi můj. Aspoň je to černý, aspoň nepůjde poznat, že je můj. To je nějaká arena tady. Tady se bude asi fajtit lidi. Máme tu nějaký úkol? Máme. Tak jo lidi, to ještě uděláme ten úkol. Kdo tu řve? Dobrý den. Alexandrian! We must stand against the sickness that spreads in silence. To je Ježíš. Já jsem ho dneska měl v jednom úkolu a začal jsem mu říkat Ježíš. Už to přeskočíme, na to není čas. Teď jsme v areně, kam ještě než ty vole, mám si to budat fight? Je tak, nic máme sednout, když nikdo není. Je tak, já jdu dělat toho bojovníka, ne úplně si tohle postavím a... Tak pojďte, hledně nějaká bedna, něco tam hadí? Asi těžko, jsou tam nějaké masky. Ještě máš se mnou o čem mluvit? Nikdo mě nevidí. In Siwa, we had many great satires performed at the temple. Já mi to mám seznam úkolů, dobře, že jsme si ten úkol jakoby teď získali. V příštím díle si uděláme tenhle úkol. Pokud ho neudělám zase za kamerou, když se budu nudit. A já si myslím, že ne. No, tady se ani nedá nudit. Jste voják? Tak doufám, že se vám tohle video líbilo. Jestli jo, tak dejte like nebo odběr. Sdílejte to určitě. Uvidíme se u dalšího videa, trochu jsme to zase protáhli na 40 minut. Nějak tak a... Vám to nevadí, vy jste akorát asi rádi, že jo, že jsme to zase protáhli. Tak a to bylo třetí video ve hře Assassin's Creed Origins. Dobrý den. Dobrý pane Velbloud. Jo, vy nejste Velbloud, vy jste... Ještě mi přišlo, že tu je nějaká čistka. Já jsem to udělal, já jsem to chtěl ukončit, že jsem tam hluboko. Jo takhle, 10. level se bude dovolovat na 14, jo? A vy jete za ním, no jak ocasové, to jo. Ježíš, mamáli. Co tu děláš? Sorry, já jsem nechtěl, jsem jenom chtěl se zbavit luku. Víte, jak vás tu zhazuju a to je máte ještě rádi, jo? Já si myslím, že nemáte. To bývá většinou, že stráže mají chránit, nebo banditi, že mají chránit ty normální lidi, ale tady to je přesně naopak, že my je chráníme je před banditama. Teď už znají, že? Taky už jsem to zjistil. A pokud za mnou bude ten zlé věc, tak to budeme pro něho akorát horší, zatočí do sloupu přímo. Do koně jsem mu to trafil, to jsem nechtěl. Mám jeho koně rád? Máme tři štíky, to nesmíme podělat. Jo, tahle střela je naše. Dobrý. Dal jsem mu headshot, ale nebyl to úplně ten headshot, jaký bych si přestaň. Vykuknem ho tu. Ty vole, tak to se nepovedlo, ale kdyby se to povedlo, by to bylo super. Tak jo. A ahoj. Ty vláci už po mně asi nejdou. Bo se jim aspoň ztratíme ještě. No, my jsme přešli na naše šípka. Schováme se tu do kytek. Že po nás lidi. Tak jo, tak ahoj.